Životní kroky a rozhodnutí dokážou často člověka z jednoho místa dovést na zcela jiné, kterému totálně změní život. To je případ i Vladimíra Šrámka, dlouhodobého a vlastně celoživotního a váženého scénografa Státního divadla v Ostravě. Jeho působení se týká období zhruba od roku 1950-59 až téměř do roku 2007, kdy tedy vytvořil svou poslední inscenaci. Narodil se v roce 1927 v Praze, studoval scénografii u profesora Františka Trestra, který byl vlastně zakladatelem československé scénografie jako takového nového výtvarně dramatického oboru na Akademii muzických umění. Poté se mu poštěstilo sehnat angažmá, stále angažmá právě ve zdejším divadle. A založil zde rodinu, seznámil se se svou budoucí ženou a vypadá to, že teda opravdu Ostravě a Ostravskému divadlu věnoval celou svou tvůrčí kariéru. Za svou etapu divadelní zpracoval skoro 250 divadelních inscenací jak v Ostravském divadle, tak přes dalších 200 inscenací v divadlech po celé republice. A byl to velice, bych řekla, distingovaný a velice zajímavý pán, který na sebe nikdy neupozorňoval, vždycky respektoval, bych řekla, tvůrčí potenciál autora, kterého představoval, a ve spoluprácích zejména s režisérem Radimem Kovalem a s režisérem Miloslavem Nekvasilem vznikaly tehdy jeho nejlepší inscenace. Podle divadelníků sebou do Ostravy přinesl scénografii profesionální úrovně. Vážili si jeho pracovitosti, skromnosti a touhy proniknout divadlu doslova pod povrch. Zvlášť bych chtěla připomenout dvě inscenace z pera Vladimíra Šrámka, které si myslím byly nejvíce úspěšné v jeho kariéře. Spadají zhruba do 60. let. První je Richard III. A druhou inscenací je Média. Tady vidíte jeho scénografické návrhy a zde se můžete porovnat s tím, jak inscenace vypadala ve skutečnosti na jevišti. Jeho jméno vstoupilo už v roce 2011 mezi prvními do síně slávy Národního divadla Moravskoslezského. Zvláště se těšil na výstavu, která byla otevřena na konci září v Ostravském muzeu, bohužel už bez něj. Bohužel s panem Vladimírem Šrámkem jsem měla možnost setkat se jenom jednou, a to právě u příležitosti konání tady této výstavy, protože byl velmi rád, že se vlastně dožije takové pocty za tu svou dlouholetou práci pro Ostravu. Ale musím říct, že bohužel se otevření této výstavy nedočkal, protože na jaře v březnu v roce 2012 zemřel. Tato výstava měla být takový hold jeho práci a měla být jeho dárkem k 85. narozeninám. Přišlo tady na vernisáž spoustu lidí, jeho, kteří ho znali ještě za jeho působení tady v divadle, a nesetkala jsem se s nikým, kdo by o něm nemluvil jako velice hezky, jako o velice příjemném člověku, zároveň umělecky nadaném a samozřejmě technicky způsobilém k tomu, což můžete vidět tady na těch perfektně zpracovaných maketách, k tomu, aby mohl tady tu práci bezesporu velice výborným způsobem odvádět. S ostravským publikem se rozloučil operetou Čardášová princezna. Ta byla zároveň jeho poslední scénografií. K Ostravě, k severní Moravě a místním lidem si zachoval hluboký vztah. Vladimír Šrámek o svém vztahu k Ostravě píše asi toto. Ostrava mě od začátku chytla svěžestí problémů, jasností kontur. Výtvarně je to velice dramatické město, rudé nebe, vysoké pece, struska. Zní to možná banálně, ale pro výtvarníka je to skutečně působivé. Je to město, které žije plným životem a lidé v něm jsou přímí a nezáludní. No a ještě jsem si dovolila v katalogu přičlenit další větu, která se týká už potom divadelní práce, a to je: jeviště nesmí být upovídané, má jen dokreslovat autorovu myšlenku a atmosféru. Čím náročnější text, tím by scéna měla být jednodušší. Takže to bylo jeho krédo takové umělecké v oboru scénografie.